Tak už nám to zase začalo. Je začátek března a v Albertu startuje velikonoční LEGO akce, kde je celkem 8 polybagů a několik různých krabic. Nevím, jak je to všude možné po České republice, ale u nás ve městě se dokonce vrací některé polybagy z minulých akcí a tak si je můžeme doplnit, pokud jsme je nestihli. A dokonce se vrací i některé krabice, které byly už minulé akce a dokonce snad i přeminulé akce. A tak i z nich můžeme doplnit to, co nám chybí. Mě osobně nejvíc asi zaujala tady ta krabice s tou lodí, kde jsou dvě figurky, vypadá fakt dobře, líbí se mi a i když nastaví město, asi si ji budu se pořídit. Jo a krom toho všeho mají taky fakt si slunečnice. Jsou sice asi o 30 korun dražší než narcisy, které jsou momentálně právě za body v akci, ale za ty peníze se prostě nedají nevzít, že jo? Tak co, už jste něco nakoupili? Doplnili jste svoji sbírku? A co je podle vás nejlepším a nejhorším polybagem?